Přátelé, vítejte zpátky. My jsme to tady trošku provázeli. Připojil se ke mně můj drahý kolega Felda. My vlastně tady dneska budeme úplně všichni. Dneska to bude pestrý. Dneska tady dostanete celou naši čtveřici a jdeme tedy na druhý zápas dnešního předposledního vlastně hracího dne základní části Point druhé ligy Challengers. Enea Qualis proti Inside Games Challengers. V tomhle souboji máme docela jasného favorita. Nicméně pořád věřím, že ING nám ukázali nějaký symbolický hry, ale zkrátka ne vstupují do té lepší pozice, protože jsou aktuálně na tom druhém místě, jenom bodík za Erkem a tím pádem tady asi jiné ty očekávání už nastavený máme. Přesně tak. Tady, jak se to začalo takhle dělit, nebo ne úplně nějak ve velkým stylu, ale jakmile ty jsi ten tým, který opravdu je zatím v těch playoffs pozicích, tak to chci udržet. Jo. Potřebuješ zabrat, potřebuješ do toho dát teďka veškerý srdíčko, protože víš, že tam je několik dalších týmů té druhé půlce tabulky, kteří ti to chtějí sebrat a ten rozdíl tam není tak velký. Jo, je to tak. Teďka bude to klíčový, jak se nám ten dnešek vyvine, protože jak jsme to tady samozřejmě probírali během toho úvodu, tak v té tabulce to máme hodně close a ve výsledku my víme, že ten jeden, dva bodíky můžou pak na konci úplně v pohodě rozhodnout a samozřejmě ty vzájemné zápasy a pokud je vlastně ty vzájemné zápasy a neopak se tam hraje vlastně o tu druhou polovinu, ta je důležitá, protože ta v rozhodování těch různých tiebreaker situací, tak ten win rate týmu v druhé polovině tam právě přichází do hry, takže i v tomhle ohledu je klíčový, aby se teďka týmům dařilo v té druhé polovině. A tady od téhle hry já se těším zase na nějaký, já bych rád viděl nějaký spicy draft, já jsem se hrozně užíval toho Zerata s tou Liliou a s tím Gangplankem, to mě hrozně bavilo, takže já jsem zvědavý, jestli Inaya mají připravený něco podobného, nebo jestli to bude nějaká víc taková zašla klasika. A na druhé straně Inside Games tam vlastně je změna nebo spíš navrácení, protože nám hrál Nori minulý týden, který se jinak prezentoval skvěle, ale teďka se nám navrátil Hopko na botlane. Takže Inside Games Challenge zase v té sestavě, jak jsme znali při vstupu do toho splitu. Jo, to navrácení do té původní sestavy, to vlastně minulý týden byla změna, teďka už je to všechno tak nějak v rámci toho, co jsme očekávali, toho, jak to bylo nastavené na začátku a Inside Games tady potřebují opravdu hodně zabrat teďka ke konci. Mají 4 hry před sebou, potřebují vyhrát asi většinu z nich na to, aby mohli postoupit. Tak. Neli všechny. Možná matematicky to vychází, že teoreticky stačí 3 v některých případech, ale pokud fakt potřebuješ, nebo pokud chceš postoupit, tak ideálně vyhrát ty všechny. Pro Inaye tam skóre 2-2 by mělo být asi OK v teorii. Vypadá to tak. Ale raději 3-1, 4-0, to by měly být ty jistoucí postupový místa. Jo, a zrovna tady v tomhle zápasu, protože tady už jsme si řekli, že ty očekávání máme jasně nastavený, že máme zprávu, že čekáme na ING, takže my ještě chvilku tady budeme dál rozebírat, jak to celkově padá a snad za chviličku půjdeme do toho draftu, ať můžeme mrknout na to, pro co týmy jdou, protože je samozřejmě ohledně té mety, co se týká té mety, co tady máme v druhé leze, tak já jsem, nebo občas samozřejmě taky vídám něco, co se mně nelíbí, ale tady je hodně trendů, kterým já hodně fandím, který třeba nevídáme ani v těch nejvyšších ligách, nebo v naší první leze Mastercard, Point Masters, ať už je to třeba ta oblíbenost Lilie, nebo to ten vzestup té Serafín, že tady týmy prostě fakt jako si uvědomují, že Serafín je fakt silná a dneska jsme ji viděli už na first pick v první hře, což mě třeba chybělo některé hry, naši první ligy, to byly picky, které zas tak se nám tady neobjevují, takže to je něco, co mě se neskutečně líbí na tomhle splitu, že ta inovace a že to, že se nebojíš jenom hrát to, co je prostě už ustálený a to, co každý říká, že tohle dobrý, to musíš hrát, takže jsou tady týmy, které prostě přijdou s něčím novým a další následují. Jo. Přesně tak, jako ta Serafín bývala většinou v banu, že jo, poslední dobou, protože to je v druhé lize hodně respektujeme. V první lize Kantos je ten, který mě napadá, kdo se nebojí Serafín hrát, ale jinak máš 100% pravdu. Tam ta meta v první lize trošku jiná zaběhla, než tady v druhé. Tady se nebojíme experimentovat, nebo nebojíme se mít ty vlastní hrací styly, že jo. Takovej Zeusák, jak je tam Amumu, tak se prostě jde pro něj a moc ho nic dalšího nezajímá. Co třeba i ne, taky mají takovou na tu druhou ligu hodně specifickou, nejenom draftovací fázi, a potom tu samotnou hru, kdy se většinou snaží zpomalovat, snaží se scalovat. Když mají úplně ten ideální příklad, že ho vidíme, Inspira hrát hodně na ty CSK, bez nějaké větší akce, prostě se snažit výhody získat tímhle způsobem, že ty různé strategie se tady projevují u jednotlivých týmů jinak. Jo, je to tak. A jdeme tady na to a rovnou, když už jsme se bavili o té metě, o těch šampionech, tak samozřejmě AP Kog'Maw je velice specifický šampion pro Inspira. Je to jeden z takových těch jeho
Pocket Picku, asi to můžeme nazvat, kde Inspire má ten Control Mage Champion Pool, ale občas tam přijde nějakou Anivu, nějakou Luxku, teda ta není momentálně tak moc dobrá, ale třeba i toho Kog'Mava. Takže to ANG rovnou takhle z jedničky respektují a to druhý, nebo to stejný vlastně jde i na druhou stranu s tou Fiorou. Neko je vášně Fiora hráč, hrají skvěle, když ji měl ve svých rukou, tak to je hodně nebezpečně. Tím pádem vlastně skoro každý tým proti ANG berou tu Fioru jako povinný ban, že to je něco, co ani nechceš jako něco zkoušet v draftu proti tomu vymyslet, že ji prostě dáš pryč a už to nemusíš řešit. Mohl bys, že jo, vymýšlet nějaký úplně jo? Šílený konstrukty na to, aby si na Recite, že jo, takže... Nebo ji můžeš zabanovat, jo. Že jo. Takže to je asi pro mnoho týmů lepší, jednodušší a potom můžeš odpovídat na jiné věci raději než na tyhle problematický. Samozřejmě Inspire potom ukázal už hromadu piku. Jo, viděli jsme Zerata, Orianu, to jsou ty jeho defaulty. A to je tam toho víc. Mně se líbí ban na Gangplanka proti Trongimu. Trongy za to Gangplanka fakt vypadal dobře, myslím si, že... Jo. Zase trošku to pro něj teďka bude těžší, zvlášť když mu zabanovali i Gwen s tím. Tohle jsou ti jeho top 2 šampioni, tak budeme muset hledat trošku hlouběji. Jo. Budeme muset zabrouzdat dál a vidíme, co tam najde. Volibear bude jediný zabanovaný jungler takhle proti Přibylovi. Jo, jenom ještě taková malá technická poznámka, Seraphine, jasný, perspektu, už tady máme znovu, jenom pokud byste se divili u těch trenérů, tak Mozontit je, mám pocit, DTG coach a Elmo u Subácké akademky, tím pádem ANG, tam byl Zizou, jiné, tam jsou Matt a Mendo, takže to jenom takhle, ať takhle vyčistím jakýkoliv nejasnosti, ale Seraphine, je to super, je to flex pick, můžeš jí narvat vlastně do jakýhokoliv draftu a to je aktuálně metě Talia, jo? To je něco, co nám šlo teďka hodně do popředí, díky Alisi. Řekl bych, že to půjde asi pro Inspire, ale pořád je to hlavně mid jungle flex. Neznám úplně Inspire jako Talia hráče, ale rád to uvidím, protože jak říkal, v Lecku to obrovsky nabralo na popularitě. Když tady vezmou i na Ignara, tak to bude se rýsovat spíš jako ten LEC draft, než Challengers draft. A jo, ale mně se to líbí, to může být hodně dobrý. A ta Talia opravdu ukázala, že je hodně všestranná i že opravdu má víc těch možností, než mývala kdysi. Že po těch změnách a teďka na tomhle peči opravdu funguje velmi dobře. Celkem získají Wukonga, ten jo, prošel v pohodě. No a teď ještě můžou vzít top lidera, když už vidí Nara, proč ne, můžou vzít support, kde by měli nějaký prioritní pick na tuhle pozici. Předpokládám, že ta Seraphine zůstane ještě neodhalená, na kterou linku půjde. Jo, jo, to často bývá úplně to nejlepší, počkat na tu poslední chvilku a samozřejmě Kamil odpověď do toho Gnara to by šlo. Víme, že Nekomara, to je svoje keríčka, samozřejmě, když už máme pryč tu Fioru, tak ta Kamil je něco, co se docela nabízí, když už GP a Gwen jsou pryč, takže tady samozřejmě chápu, že je našli pro toho Gnara, protože kdyby byly Open Gwen nebo GP, tak tam je nejspíš loknutý jeden z těch šampionů pro Trungio, ale když prostě jdeš po tom žebříčku, tak ten Gnar je zkrátka stále oblíbený a zase champ, který je vnímaný, takže ho dáš nějakoukoliv kompozici, on nějak splní tu svou práci a bude to fungovat. Renata je tady loknutá. Pro Vina je zatím, ale čistě support, ještě nevíme, s kým Renata bude směřovat na botlane a to není zajímavé, se nám to vyvíjí, protože u Vina je ještě těžko říct vlastně, kam ve výsledku s tím draftem zajdou, tam ten marksman i samozřejmě a zjistit to, kam půjde ta Talia, jestli bude spíš na tu midlane, kde bych se typoval, anebo třeba nějaký flex do jungle, možná pro Inspira, najít nějaký hodně specifický last pick, protože on má ty speciální champy svém poolu. Mě teďka zajímá, jestli narážíš na nějakého určitýho. To asi ne, ale zase tam by asi byly dvě APčka, že? Protože Inspire nemá moc ADček ve svým poolu, no takže právě, to bude asi Talia na midlane. To jsem myslel, ne? Jestli narážíš na nějakého tamto... AD šampiona, kterýho by Inspire mohl hrát. Pro mě napadá jeden, ale ten mě tady přijde dost špatný proti tomu, co mají Inside Games. Takže raději si ještě počkám a nechám se překvapit. Ale Inside Games zbanují Zerata, takže ti očekávají, že to mohl být Vibe. To bude hrát tu Taliu, nikoli Inspire. Samozřejmě, když vezmeš dvě APčka, není to úplně velká hruza, můžeme očekávat, že Astralis dostane nějaký hyper carryčko, nějaký ADčko. Že tam se ten damage takhle vyrovná. Byla by to potom jenom ta mid jungle dvojka, která by tam na sebe pajlovala hodně toho AP, ale to se v pozdějších fázích hry samozřejmě trošku smaže. Eban na Azdira nám potom ze strany Inae ukazuje, že si oni myslí, že Inside Games půjdou hrát tu Seraphine na botlane.
Jo, Hozier samozřejmě jeden zase z těch top midlanerů, hodně oblíbený, samozřejmě hráči často do něj zkouší ty counter pick jako třeba Yone, který může fungovat docela dobře, ale zkrátka taky Hozier, jeden z těch šampionů, který projde to early game, má vlastně docela silnou lane phase, pořád mám scaling, je safe, tam jako není moc věcí, co Hozierovi chybí v tom kitu, takže nakonec ANG se tady zaměřili na Inspire a myslím si, že tam bude ta double AP, mid-jungle dvojice, Jinx Lock-in, ne, už tak samozřejmě oblíbený marksman, ale já ji vybírám hodně rád a sedí to celkově do toho trochu pomalejšího playstylu, že na disky můžou vyscalovat a samozřejmě Renata, což je takový, já říkám, jako napůl enchanter, napůl zase má hromadu té běžné jako utility, tak se skvěle bude doplňovat s tou Jinx. Přesně tak, no se dobře doplňuje Jinx, zároveň to byl dobrý pick pro Sisaka i když jsme viděli, co Inside Games mají, té první půlce epiku, že? Když vidíme to Camille, tak jako protekční tool je Renata hodně dobrá, asi by šla do banu. Takže proto tedy i na je si volili tu Renatu takhle brzo. Jinx je taky asi jeden z jejich, nechci říct, ne úplně nejčastější marksman, ale jeden z těch nejčastějších, je to už po několikáté. Stros bude hrát tuhle věc, znovu to bude hrát do karet té iné strategii, kdy prostě většinou hráš pomalej, většinou scaluješ. Snažíš se vymýšlet nic moc. Serafin půjde nakonec hrát supporta, společně s Ezreal, takže nikoli v pozici, kde by farmila goldy, ale opravdu full time support, no a teďka i ne. Na jejich poslední pick, jak by Inside Games očekávali na midlane, ale může přijít klidně i něco do jungle, kdyby náhodou opravdu Inspire hrál tu Talia. Jo, je to jako hovor na Trundla, tím pádem tedy Talianem asi bude směřovat na tu midlane, já si myslím, že celkově je efektivnější, protože tam možná výborně využívat ten wave clear a samozřejmě pak ty roamy, samozřejmě ta automátka funguje podobně i v jungle, ale ta Thalia nejprv, samozřejmě potom durability peče byla hodně jungle pickem a teďka se nám přesunula právě spíš na tu midlane, jo, Trundle tady určitě bude fungovat fajn, hlavně proti tomu Viktorovi a i vlastně toho Wukonga zvládne uhrát v tom matchupu, bude schopný duelovat a zvládat ty jedna veničky relativně v pohodě. A tady mají takový hodně zajímavý mix, máme tam scaling od Jinx, samozřejmě hodně těch roamů od Tali, kde já jsem zvědavý, do které linky se jiná zaměří, jestli to bude čistě o tom nechat Trungio na ostrůvku, ať se tam Trungio nějak jako vypořádá třeba s tou Camille a s nějakými genky od Přibela, anebo jestli to bude naopak třeba zaměření na tu top lane, protože i když Camille je odpojit do Gnara, tak to neznamená, že nemůžeš tu Camille trochu potrápit, Gnar má prostě fáze třeba i chvilku silnější. Než ta Camille, takže tady podle mě jiná je, můžu mít docela na výběr. Potom samozřejmě ale je ta strategie, kdy ty chceš dostat Jinx napřed, že? Kdy ty chceš se postarat o to, že budeš mít tu Jinx akcelerovanou, takže to hyperkrýčko se posune o něco dřív a bude o něco dřív silnější. Samozřejmě proti Ezreelovi a Seraphine potom, ty nemusíš úplně očekávat, že tam by byla agrese ze strany tvých soupeřů, leda, že bys dostal takhle překvapeno, ale ty tušíš, že se bude hrát do topu směrem od tvých soupeřů a můžeš to zkusit vyměnit, Joss. Můžeš to zkusit vyměnit za ten botlane, zase můžeš se snažit překvapit a naopak hrát do toho topu. Jakmile bys zastavil tu Camille, opravdu by si vzal tu primární strategii svým soupeřům. Jo. A to je samozřejmě krása League of Legends. Vždycky máš na výběr, vždycky to není jako vyloženě jedna cesta, musíš udělat přesně tohle. Ty možnosti jsou otevřené a pak už jenom záleží na těch situacích, které nám nastanou v té hře, jak se tomu samozřejmě týmy přizpůsobí, a nebo jaký situace se naopak vytvoří pro sebe, aby se jim dařilo, aby nacházeli ty úspěšný play. Mě celkově na tu Taliu se těším, protože to je podle mě zase jeden z těch picků, který třeba během toho dneška uvidíme ještě párkrát, s tím, že už se nám hrála, že jo, třeba v LEC a je to zvláštní, protože ona jako potom durability peči byla úplně všude, pak najednou všichni na ní tak zapomněli a teďka je zase ta resurgence Talii zpátky. Je hrozně zajímavý, že zrovna když jí hraje Inspire v téhle hře, tak zrovna on je ten hráč, který normálně má svůj pool, má svoji metu už několik let, dlouhých let a často do ní nezasahuje, do té své mety, prostě hraje ty svoje control mágy. A tedy si vzal Taliu. Zase je to něco, co možná hrával dřív, i když jako netypnul bych si. Ale není to asi jeden z těch jo, prostě main picků, že tímhle by byl nějak ikonický. A to je právě hrozně zajímavý, že on tady hraje tu Taliu, protože opravdu je teďka dobrá, zase se vynořila na povrch. Je to ta druhá vlna Talii, potom durability patchy. A není to právě Jirka zoufalý, který bychom očekávali, že přinese tady tenhle pick, který se vrací sem do druhé ligy jako prvního. Je to tak, jiné si očividně uvědomují a respektují tu sílu. My tady ještě máme dobrý jamísky takhle, už ne. No tak to jsem odvolal, protože jdeme do hry. Jdeme do hry,
Jdeme na žleb, druhý zápas dnešní nedělní Hitpoint druhé ligy Challengers. Vždycky tak máme hezky těch 8 zápasů a krásný celý den toho druhého nejlepšího domácího League of Legends, co my tady máme. Nějaký ty level 1 dali by se vymýšlet, třeba klidně s tím, co mají jiná je zatím grupnutí takhle ve čtyřech, což by mohl signalizovat třeba nějaký pokus, to se zašít někde do křáku. A počkat, kdo nám půjde zavardit ty raptory. Tohle by mohlo zafungovat, se jak může třeba začít handshake. A to je nepříjemný setup, ty ne. Jo, jo, přibyl je momentálně ten, který by možná mohl chtít něco zkoušet. Astralis na druhé straně bejtí ten fakt, že tady jiná hrajou defenzivně, že jsou nějak rozložení po mapě. Že nedělají přesně tenhle play. A my vidíme, že to tak není. Jsem zvědav na to, jestli ten pohyb od Přibyla tam přijde, protože za chvíli už jiné budou muset posílat minimálně Sysáka zpátky na botlane, nakonec se spanou minioni. Je to tak, Sysák už od teďka odchází, no a tady to bude neúspěšný, tady se rozejdeme v poklidu. Přibyl zpátky do své jungle. Je tak i vibe na druhé straně, ještě Přibyl D. Měrem na svůj red buff, takže vlastně žádný tým nezískal žádnou informaci. Okay. Když se tak dívám, nula položených trinket ward, což je hrozně zajímavý. Nikdo se ani nesnažil o nic. Mm-hmm. No, Vipe má u sebe sweeper, takže ten vlastně ani nešel tu strategii, že jde normální wardu a pak swap na ten sweeper. Prostě Vipe začal s tím sweeperem. Uvidíme, jak to pak bude využitý, zatímco ANG všichni tradičně. Ty trinkety samozřejmě, ten push tady bude zkrátka lepší minimálně do té doby, než Viktor nabere ten svůj upgrade. Pak už Dolis bude moc třeba kontestit a nějak bojovat o tu prioritu a o tu linku, ale jak si myslím, že by to měl být Inspire, který bude mít docela pohodičku na midlane. Viktor ho nemůže nějak příliš ohrozit a vlastně ani gank od Wukonga není nějak nebezpečný pro tu Thaliu. Ona si položí pod sebe ty šutry, že jo, přesně přeskočí Přibyl, dostane stun. A ty jsi úplně v klidu. Máš Ghost, který vždycky můžeš popnout, který má krátký cooldown. Takže Inspire bude mít hodně volnosti v tuhle hru. No, za tu Thaliu, což by mu mělo právě i poskytnout ty openingy na ty roamy, na to zkrátka ovlivnit tu mapu a pomáhat, ať už své botlince, a nebo právě Trundimu. No, přesně tak. To je právě něco, nebo to je jedna z těch sil Thalii, která vlastně vydržela z té předešlé verze Thalii. Mm. Kdy Thalia prostě zapušovala a šla roamovat se svojí ultimátkou. Teďka je to spíš taková možnost, není to něco, co bys nutně musel dělat za každou cenu, ale je to dobrý bonus, je to dobrý využívat, když máš tu příležitost. Dolis dostane asi Pilar dozadu. To bude nepříjemný. Pilar do toho Seismic Shavu, Inspire ještě čeká s tím dvojitým Včkem a používá ho až teďka. Dolis reaguje s tím flashem, zajímavé mind games, samozřejmě z jedné i z druhé strany, ale ve výsledku to bylo zahráno korektně, jiné získali to minimum, pro který si přišli, což byl přesně ten flash, kdyby to Dolis pokazil, tak by umíral, ale Dolis to nepokazil, flashuje správně, nespanikařil, a takže skvělá práce od obou stran, ale teďka Dolis musí hrát to dost víc safe, když se tenhle gang zopakuje, když ten flash nemá, tak to by už byl kill. Přesně. Inspire možná mohl snažit se čekat trošku deal na položení toho přehozu po tom, co padne ten flash, co se tak dostává, hodně damage. Ale Astralis má jeho záda, udrží ho naživu. Ale Hopko až je a takhle na začátku tedy tlačí na svoje soupeře. Bez nějakých větších problémů vidíme, že klidně by se mohl začít tvořit nějaký menší deficit i pro Astralise. A Vipe, když se pohybuje o midu zatím, než okolo toho botu, teďka přijde freeze na tuhle vlnu, což bude hodně zajímavý, jak tím Dolis bude nakládat, spatřil Vipe. Že ví, že tady Trundle v okolí je, zároveň tam má i svého junglera, protože ten se teďka potká s Vibem. Takže opravdu dva hráči z obou týmů na midu. Byl jo, on jde jenom zapušovat, on jde pomoci Dolisovi. A ta linka není v hrozném stavu, ať není v nebezpečí, když nemá ten flash. Jo, tohle ještě se podařilo ANG docela dobře. Už by bylo něco dřív, nebo oba supporti už směřovali do té midlane. Vibe měl o level méně. A líto tempo Trundle, jinak pro Vibe, tuhle hru, nikoli v PTA, jestli se nepletu, že to je asi ta typická volba pro Trundle v jungli. Takže trochu víc zaměřený na ty jednavé jedničky, uvidíme, jak s ním pak Vibe bude pracovat, jestli se třeba zkusí pak nějak utkat s Přibylem, jakmile bude mít svůj level 6. Automátku ready, dobrá reakce od Trungio. Na ten hookshot, to je vždycky zásadní samozřejmě v tom matchupu, nenechat se trefit tím hookshotem, zatím na topu tam byla jenom, ani ne ještě výměna teleportu, spíš Nikos tady zapušuje vlnou, může dělat nějaký reset a být úplně v pohodě.
Hlavní věci se dějou na midlane a my čekáme, až Inspire hitne svůj level 6, což už bude každou chvíli. A pak budeme potrestat třeba i tu pušující botlane, což je něco, co mě taky překvapilo, že Shea Hopko vyvíjí tolik tlaku. Je to prezdí, je také Ezreal, takže tam je podle toho setupu je jasný zaměření na to potrápit tu Jinx na té lince, ještě než nám vyscaluje a stane se tím nebezpečným hypercarryčkem. Inspire ztrácí poměrně hodně CS na midu. To je něco, co úplně nevíme, jak vzniklo, něco, co bychom úplně nečekali. Něco, tím začínají Draka, Sisa, Kastros už tam míří, Vibe taktéž, tohle klidně může být 4v4. Může to být smite fight, oba jungleři mají připravený ty smite a Angie se teďka rozdělili. Dva hráči se snaží s finishnou toho Drakea, to se daří, Sisa do toho šia, to vůbec nevadí, Dolis bude obětován. First blood jde pro Astralise a Angie tady jenom rychle přeskáčou přes ty zdi, Hopko, ale tady byl ponikaný, musí flashnout. To je trošičku škoda, takže nějaká ta drobnu je jenom drobný upsí moment, ale je to kill pro ANG výměnu za first blood pro INA, takže jako poměrně even trade, ale ten kill šel pro Jinx, z čehož určitě ANG nemají radost. No a navíc to nebylo úplně čistý, že jo, tam tohle byla asi ta worst case pro INA, oni mohli získat možná i toho Draka, tam to vypadalo dost 50-50. A ten jo, kill to šel, že jo? Potom, no právě, ten kill potom na Dolise byl, že jo, už konečně odpracovaný ten první gank od Vibe'a, kdy padl ten flash do Dolise, tak teďka Dolise tam stál a vlastně neměl kam jít, neměl co udělat, prostě musel jenom umřít. Asi odnesl Astralise, asi nejlepší volba takhle pro INAE ze začátku a i přesto, že prohrával pár CS, tak na tom teďka bude velmi solidně, navíc neočekáváme, že by tam ten kill bez Přibyla mohl přijít. Hned, jak jsem to řekl. Plno poškození, kde tam tíká na Sisakovi, to by nemělo stačit. A Astralise nakonec, jo? Sisak padá? Sisak tady padá a tak to jo? Jsem proklel, ale úplně instantně. To bylo hrozný prokletí, no tak je mi líto, fanoušci ne, ale já jsem teďka zkrátka, asi jsem zavinil Sisakovou smrt. Tady s tímhle kolem. Astralise by si měl ještě dávat dva chanaté skillshoty, protože tam je ještě naskočení. Ještě a dostal od něj poškození, jo? Tak tady se nám to solidně mlátí na té botlane. Nakonec Astralise přežívá, já měl ještě v zásobě heal, takže on ví, že může to zkoušet dál. Astralise se riskoval, ale nakonec tuhle vlnu si zvládne bez větší farmit. Na midlane jsme mohli vidět nějaký agresivní pingy od INA, oni tam hledali nějakou 3v2 s posunem od Trungel. Jo, pilar na midlane, tohle bude flash od Dolise. Jednoduchý, až mě z toho přeskočil hlas. To bylo docela crazy, to si asi klipnu potom. Ale chudák Dolis, jo. Play jsem mu načetl zpátky na ten uptimer a najednou ho zase nemá, protože Vibe tam udělal jenom takovou rychlou otočku, položil pilár, to by ještě Dolisovi život nevzalo, ale ten přehoz od Inspira potom ano, takže musel flashovat. A další dobrý úspěšný gang takhle pro Vibe, zase to minimum, pro který si tam přišli. Společně s Inspirem. No a je super to vidět, protože ten Trundle z velké části, samozřejmě se to jungler, který vždycky jako odvede tu svou práci, ale samozřejmě ta síla pilaru půjde znát hlavně proti tomu Viktorovi, i pak třeba proti ze Seraphim, ale jinak AG mají poměrně mobilní šampiony, takže tam na to Viktor hodně trpí, tím pádem ne. To táhnul skrz mid, ale zase Dolis umře jenom jednou v tom teamfightu, jinak se hrál bez flashe, ale na CS se nám tam nevytvořila žádná výhoda, nejspíš i Dolis už brzo bude mít, pokud už nemá svůj upgrade na laser. Tím pádem už i ty vlny se budou čistit trochu snadněji a Inspire nám ještě nepoužil jeho ultimát. Ještě tam nebyla žádná výverzvo na nějaký ten play. Po mapě Vibe to teďka otáčí do top lane. Kde se dost vytahuje Niko, Trungi stakuje svou Megu, tohle bude hodně dobrý hookshot, se použitej, ale je tam pořád pilar. Tady Niko úplně nemá kam použít stack ultimatum, ale tam už bude samozřejmě ten Orloj, kill bude přenechán Trungimu, krásná práce, good guy Vibe a dobrý gang. V 9. minutě, kdy možná by to mohlo znamenat Heralda pro INA Aqualis, to by samozřejmě zase pomohlo pusnout ty goldy tam, kde je potřebují. Tenhle gang fakt vypadal hrozně jednoduše od Trungiho a Vibe'a. Tam jenom přišel Niko, se zoufale snažil využít všechno přesně na ten perfektní únik. Ale ne, ani trochu, to tam nevypadalo, že by tam byla šance. I ten pilar přišel až po tom, co všechno Niko vyházel. Přesně. Takže kill šel pro INA. Teďka zase bude sníženo nic na tom botu, kde pořád Hopko a Shea jsou schopni tlačit. Získali tam ten jeden solo kill, získali teďka i jeden plát. Mají poměrně solidní výhodu i na CSka, takhle proti Astralise. Samozřejmě dobře, tohle je trošku Inspire play od Astralise, že krade jungle svému junglerovi, ale
Je to hrozně dobrý, mně se tenhle pohyb hrozně líbí, protože nejenom, že získáš CS ve chvíli, kdy tvůj soupeř k tobě pušuje vlnu, ale zároveň získáš i nějaký ten život naspátek. Jo, je to tak a ten tlak je velký od botlenky a NG, takže nakonec si hrávě k mému překvapení, tak Serafín v kombinaci s Ezreelem, vlastně ta Renata se nedostává úplně moc prostoru do tohohle matchupu a zkrátka ten pouk je až moc příliš, že NG kolem toho hrál skvěle. Na druhé straně mapy, zatímco Inside Games tady v té 2-2 loupali plejty z nepřátelské věže a samozřejmě nějaký ti minioni se tam pálili, tak i na kvále se došli pro prvního Heralda. Tím pádem možnost nějak otevřít tu mapu, zase to urychlit je právě to ještě vlastně s tou Taliou, když máš tu Weaver's Wall, tak tam se dá ještě klidně nakombinovat ten Herald play klidně s nějakým divem díky té Talii jazdě. Takže to já budu bedlivě sledovat, kam Vibe nakonec toho Heralda plánuje poslat, protože tam si jinak získají velkou výhodu a čekal bych, že to bude asi do té topside, protože zatím podle průběhu hry Ina je nechávají svou botlane na ostrovu a trochu víc úsilí a práce směřují do té toplane, aby na tom Trungi byl dobře, aby se ta Camille nějak neurvala. To a kdybych si měl tipnout, kam ho pošlou Ina, tak bych si tipl spíš botlane nebo midlane. No. Okay. A klidně jako jenom ve stylu, že přijde Vibe a pošle Herada na dva pláty. Jako klidně jenom takhle jednoduše, samozřejmě ta věž třema pláty by mohla nasvědčovat tomu toplaneu, ale ten způsob, který i naje mají, většinou je Inspire nebo Astralis. Trungi často, když hraje dobře, tak si to vytvoří sám tu výhodu. Tady byl ten jeden gank, který samozřejmě hrozně moc pomohl, ale tu prioritu normálně Vibe mívá. Jde tohle druhý drak, který potom aktivuje Hexgaty a Hextech Soul. Pro jeden ze dvou týmů i naje se úplně nesnažili nějak kontestit, ale budou muset přemýšlet za těch 5 minut, co vlastně s tím drakem vymyslí? Jo, to už je na povážení. Vím, že Hextech Soul je velká věc, zvlášť třeba pro Viktora a pro Ezreela i pro tu Serafín. Ta haste se bude dost hodit, takže tohle jiné nemůžou jim tak pouštět. Nadále trochu se divím, že nebo já jsem tam viděl tu šanci prostě pustit Drakea, ale zatímco ANG budou na drakovi, tak poslat to Heralda na my. Jo. A klidně brát ty 3 platy, sundat tu věž hodně low. A takhle si naběhnout na ten first break, ale to úplně nepřišlo, i když Ina neměli třeba vůbec špatnou vizi, teďka Ina nabejtili botlinku a ANG, Pillar skvělejší a flashuje dopředu, ale ta automátka ho stejně chytí, je tam ještě raketa výborně, Vibe sbírá tenhle kill, přibyl, ale připravený, aby otočil celou tuhle situaci, ale toho poškození nemá dost, ještě škoda, že Inspire podíl, přibyl, ale ten seismic shaft stejně spal ten flash, Ina vyhrávají nakonec tuhle situaci na botlane, ale přijdou nějaké plejty na medu. Jo, jenomže máš jo Herada. Tohle by mohl být ten play, když Astralis tady nezůstává, takže vlastně je to Herald na botu, ale trošku spíš pro midlane, než pro cokoliv jiného. Tam Shovi se nepovedl ten úplně flash, on flashnul rovně, takže dostal stejně. Tu hostile takeover přibyl, dostává taky hodně poškození, přežije úplně v pohodě díky tomu smitu na Heralda, kterým zároveň zastaví i ten push. Ten plát, co ztratili na midu. Ina je pouze jeden, takže by Dolu teďka získal druhý. Možná proto už tam mohl styknout, možná klidně pro něj mohl umřít, protože teď proti Trungi mu nevypadá, že by Trungi netrefil. Je ten jeden boomerang, ale stejně to bude stačit. Okay. Bylo to samozřejmě hodně skrépy z obou stran. Bylo. Ale nakonec je to flash za flash a další kill pro tým Ina, kteří se takhle dostávají do drobné výhody. 1000, jenomže Niko mezi tím zase pozbírá nějaký ten plát na topu, takže ono se to víceméně sekvalizuje. Jo, to je ta navýhoda před 14 minutou, jakmile odejdeš na chvilku z lenky pro nějaký roam, tak jasný, sebral se kill na midlane, super, ale teďka tu medovou vlnu vyfarmí Shea na botlane, Dolis nemá svůj teleport, takže Inspire má trochu času, teďka sám s tou botovou věží, ale na goldy si jiné drží tu výhodu, 1000, samozřejmě jsou to hodně ty killy, který jsou rozdílový na Trungi, třeba nám vyskočila bounty, jinak i když Trungi nebyl vyloženě, že by jako dělal nějaký obrovský play tu hru, tak ten pressure jde cítit, protože on pushuje to plane, neustále chodí do midu, hraje se zbytkem svého týmu a určitě Trungi má tenhle týden trochu víc svou formu, protože minulý týden to úplně nevypadalo dobře, i sám Trungi, co na mě vyskočil na Twitteru, takže si to uvědomoval, že tohle prostě nebyly úplně jeho hry, tak vypadá to, že Trungi je zase zpátky v té své dobré formě, kterou jsme od něj mohli vidět ty předchozí týdny. Spire bude pokračovat ještě s tím pushem na botlane,
Ta věž je hodně low, tam opravdu stačí 2-3 auta taky. To měla být tuplá jednohubka. No a kdyby se k tomu nabídlo do lise, to bylo příjemné. Být do lise bych nebránil věž, která má asi 150 životů. To zpravda nebývá moc dobrý rozhodnutí. Přijde tam pilar, ale Sinfire moc daleko. Takže tady Dolis trochu zariskoval, ale naštěstí pro něj odběhl ještě včas. Tam to bylo docela nepříjemné. Teďka Trungy, ale vidí Hopka, vidí Přibyla, bude v pohodě. Jeho věž stále stojí, ale jen by mohli pomůžet na to, že udělají nějakou větší rotaci do topu a že tu věž pokusí se vzít. Vlastně vytraduji jeden za jedna, ale neděje se tak. Fire a Vibe čekají na svého oblíbence Dolise. Jenže Dolis hraje hodně chytře. Jo, Dolise bez flashe. Dolik nemá jak se toho dostat, ale Spire šlo hodně deep. Tím pádem on sám musí flashovat a Dolis bude úplně v klidu. Ta truš od baráše je skvěle. Chytá oba hráče, jiná je Kvalis. Jo, a tohle se Inspireovi úplně nepodařilo. Měl se skočit asi trochu dřív z té zdi, protože on tam jako nalítl po tu věž a to se úplně nepodařilo podle představ. Ta zeď měla přijít jenom jako zeď, ne jako kolejnice pro Inspira, protože teďka tedy nejenom, že použil flash, potom i dal to přirození na druhou stranu, aby od sebe Dolis se odhodil, co znamenalo, že Vibe se neměl jak dostat na midlane na týmu Inside Games a nemohl do něj dávat damage. K tomu tedy Dolis přežívá, ale samozřejmě alespoň Inside Games nenaintili, alespoň to nebyl ten kill. No a 30 vteřin do třetího Heralda, do Draka, pro Inside Games. A Inside Games očividně mají cíl někde jinde, šel začíná Heralda, připoj se k tomu takhle připojuje. Inside Games asi budou teda tradovat. Je pravda, že neměli pozici na tom Drakovi, neměli tam Vardu, nebo Vard Busy ve spodní řece, proto je asi chytřejší teďka nechat Vibe. Ať toho Draka vezme, ty alespoň vytraduješ za Heralda, s ním můžeš vzít topovou věž, můžeš odpovídat na to, co padlo předtím na spotku pro enemy team, můžeš dorovnávat poměrně solidně ty goldy. Takže takhle opatrný, chytrý rozhodnutí. Normálně bys čekal, že když tým má dva draky, teď jim tam spawne ta Hextech Soul, tak si řeknou, jo, OK, proto uděláme první, poslední, ale Inside Games ne. Hej, opatrně a neriskuj zbytečně, zvlášť když v té dané chvíli by to pro ně asi nedopadlo úplně dobře. No jo, Manji, takový nekonfliktní rozhodnutí, úplně se nevěřil, ale spíš na ten fight. No, na dole se tady bude pokus, skvělý pilar, Dolis najednou nemá úplně kudy projít a stále mu chybí jeho flash, ale výborná Ankor, kterou tam pošlo opuku, to je na tři hráče, Dolis ještě přežívá hodně dlouho a nakonec tady sice padne, ale už je tady zbytek týmu Inside Games. Dive od Inae, který se jim těžce vymstil, tady ani nebyla domluva s Trungem a Inspirem, oni prostě ve třech nalítli na mid a absolutně podcenili, že Inside Games na to můžou najít nějakou reakci. Tohle byly tři killy a... No hůř, tak to můžou být klidně dvě věže teďka na midu. To je drsný. Já tady úplně nevidím důvod. Nic? No jasný. Přijde věž i dvojková. Pro Přibyla a Hopka, potom ta třetí, ta už asi ne, ale pořád hodně dobrý. Najednou Inside Games nejenom, že dorovnali, i trošku poodskočili na ty goldy a hra se nám zamotává. Navíc samozřejmě otevření midu. Takhle v 18. minutě, takhle do hloubky navíc. Je hrozně dobrý a důležitý i z hlediska té kontroly nad mapou, kterou teďka Inside Games tedy mají výrazně větší, než měli doteď. A já myslím, že tahle hra by hodně zajímavá. Jo, to bylo crazy, co nám jiná vymýšleli na midlane. A když Dolis spadl, tak tohle je přesně jedna z těch smrtí, kde jako Dolis jako umře a řekne si, hoši, tak super, zabili jste mě, gratuluju. Ale jako nabili jste mezi tý redničku a tý dvojky, už se nevěděli, kdy zbyt mýho týmu. A Hopko tam našel výbornou Ankor, vlastně i bez flasha. Takže krásná automátka od supporta, ANG a tohle je jedna z těch smrtí, kterou Dolisovi nikdo nemůže mít za zlou, protože tohle z velké části byl nejspíš bait, něco co ANG tušili, Dolis ještě nemá ten flash. Jenom pokud hledají nějaký proaktivní play tuhle hru, tak je tu neustále právě na toho Viktora, takže i takhle se toho dá využít trochu otočit tu strategii proti Inae a takhle je navnadit, no a Inae seřáli tu návnadu i s navijákem. Přesně tak a problém je, že z toho nebenefituje Astralis, jak by potřeboval, oni mají, nebo Inae mají pouze jeden kill na své Jinx. OK, kdyby tyhle trady probíhaly, takže OK, Astralis si ten kill vezme, potom něco zase Inae ztratí naspátek, tak chápu, tak je to pořád asi v pohodě nějakým způsobem. Takhle to ale úplně nefiluju, protože Astralis vůbec neutíká, pořád má mírný deficit na farmu. Jel pouze jedna jen Shea, drží ten krok velmi dobře, Trungy byl zahnán na botu, což znamená, že nikdo vezme věž. Jen ale na topu, to je Inside Games, ta zase je ze strany Inspira a Vibe. Takže goldy stále even, stále se nikam neposunujeme, v 20. minutě
Nemáme tušení, kdo tohle hrou bude začínat utíkat. Tenhle výlet do jungle by klidně mohl být trošku riskantní. Sparta měl gateu, má pořád svojí vývrzvol, kde by bylo potřeba, kdyby došlo k nejhorším. No, my se jinak, kdo by si měl tři sušenky v inventáři Nika. Ten neměl úplně moc chvít na sušenky ještě tu hru. Ale tak zrovna nepotřeboval, ale to vždycky to působí vtipně samozřejmě. To je 15 goldů. Jo, je to dobrý. Bude boháč. Nebo si otevře nějaký cukrářství, fakt, jo. Nějakou sušenkárnu, no, může otevřít Niko. Tak. Ještě má na ty sidelance, nicméně nechtěl jsem zmínit úplně ty sušenky, ale spíš tu Camille, která nám tak pomaličku sbírá ty zdroje a my víme, jak dokáže být Camille nepříjemná na ty sideline. Niko za chvilku bude mít dva itemy. Jsem zvědavý, jestli půjde rovnou tu Hydru, a nebo třeba někteří Camille hráči chodí. Téma do Death Dance, v tomhle případě je to ta Hydra pro Nika a dále chce pokračovat tou sideline, což určitě jedna z těch win kondicí je, protože Gnar pak eventuálně začne mít problém proti té Camille a vlastně už je teď, samozřejmě Trungy asi má druhý item v bázi, takže nebude úplně jako snadný pro Nika nějak zabíjet Trungyho, ale Nika už nějaký ten tlak na sidelance bude vytvářet a tu Camille bude potřebovat respektovat, jinak další nákupy Astraios si sebral ten Rapid Fire Cannon, takže ten range, to je samozřejmě potřeba proti Viktorovi, proti Ezreelovi, proti Seraphim, takže za mě správná volba a to se měl být ten build pro Astraiose, zatímco Shea, tomu stačí už jenom trefit nějaký ten spell a popne mu Ramanu, tím pádem tohle už je ten silný midgame Ezreel, jak ho dobře znám. A půl minuty do draka, teďka bývá. Jiné jsou o něco pomalejší než Inside Games se dostali do řeky. Zajišťují si tam nějakou kontrolu, zároveň mají push na botu, který je díky Nikovi a jeho Camille. Vybíhat to od Vibe asi úplně nebude dobrá. Ten laser od Olise na zpátek už hodně bolí. Spar netrefuje, přibyla to by samozřejmě jinak asi byl kill. No a jiné Qualys musí samozřejmě nacházet nějaké ty playe, ale opatrně. Najednou jsou v řece. Dobrý pop. Hodně dobrý pop. Sisak nemá moc životu, on opravdu teď asi musí dávat pozor, nemůže hrát agresivně. Jako doteď je Astaros dostal nějaký damage Niko z boku. Na tom flanku není ani na vardě, protože tam je ta kontrolka. Inspire mezi tím bere blue buff, jiné musí pouštět tu pozici. Na tom drakovi a vypadá to, že jo. Že tohle Inside Games tedy zvládli velmi pěkně. A jiné měli plán, nebo měli cíl dojít drakovi. Najít ideálně kill a potom draka vzít, ale nepovedlo se díky tomu, že Doliz a Shea poslali dohromady 2-3 spely na Sisáka a najednou to byla taková 4,5 versus 5, to už se nehrát nechtělo. Jo, jenom za prvé ten polk a za druhé i právě ta botlane, protože tady hrála velkou roli tu Camille, zatímco Trungy se odpojil z té botlane trochu dřív. Grupnul se s Betkem svýho týmu, nastakoval tam Megu a to byla ta chvíle, kdy jiná naběhli do té řeky a něco hledali. Na to, že Inside Games ti se nenechali. ANG hráli pomaličku, nevlejtli do toho Gnara, aby tam Trungy nějak narval do zdi, protože to šlo vlastně vidět podle toho, jaký pozice ho zaujali jiná, že přesně ten velký play s tou Megou na Trungym hledali. To jim ale ANG nedali zadarmo, no a pak jakmile Niko prostě stál v té pozici nespatřené za tu Camille, tak tam, kdyby jiná je šli do té řeky, tak Niko skáče dopředu, najde si nějaký izolovaný cíl, vykapne si úplně snadný kill. Tím pádem pak i jiné zase pustili tu pozici, když už věděli, že tohle nepůjde. Takže oba týmy zatím, jako líbí se mě, jako vlastně oba týmy Rao trochu se jako tak přehazujeme, ale je to taková pomalejší metodická hra z obou stran. Jiné jsou teďka první u Baronášera, takže aspoň nějaká ta vize pobrána. Inspire zapušoval to plane, Trungy je poslán na bot se svým teleportem připraveným, tam zase bude mečnutý s Nikem. A to je hodně klíčové, jak jiné zvládnou třeba načasovat tu Megu do toho teamfightu. Tenhle faceček třeba mluví nepříjemný. Dostává stuny, ten Cej z Mikšaf, je tam i pilar, follow-up tam úplně není, je tam hodně poškození, ale takže to do půlka, že jo, tu navštěbila se. Bude nějak dohealovaný, třeba jo, to je Seraphine. Jo, jiné dál bojují o vizi, zatímco Niko je teďka mimo pozici, to Trungy určitě může hrát, bude mít Megu, Trungy jde do olinu, jeden stun, druhý stun, ještě šuter na hlavu, velký true damage přichází. Trungy teďka neházel úplně, přes tu zeď, ale tedy Niko přežívá, ale bylo to poměrně close, tady už mohl jeden nebo druhý topaři hrozit kila. Niko jde dál, Trungy má odskok, on jde aj pod věž. Okej, okay, tak jsem použitá, Niko ještě flashu, ještě jedno kvéčko, ale Trungy, to ukajtili, ty hodinky, co hází po Nikovi a Niko tady hrozně zbytečně a z ničeho nic, tak jako agresivně zariskoval, když a trušot baráž, ale trejnutá, dobře, dobře, vše a pomstil Nika. Takže oba topaři nám padly,
Trungy bude o něco později na mapě, o 10 vteřin. Co jiné? 4v4 kolem Barona? Bude o něco zkoušet nebo dál? Jenom hrát nějaké tontky do Barona? Já si úplně nemůžeš dovolit začít. Tím pádem tady jenom nějaká získaná vize, ale nic velkého nám z tohohle nepadne, když mohlo to hrozit, kdyby třeba ten snipe na Trungyho nepřišel. No, až na to, že Trungy si nepohlídal tu trušot baráž tak pěkně zahráno z jeho strany, když Niko to určitě přecítil, než měl ten play dopředu. A co teďka ten Baron, no? Máme tanečky, ani jednomu týmu se do toho úplně nechce, byl to teď i na Equalis, kteří tu pozici drželi, ale zároveň nebyli na tom tak, aby Barona mohli reálně začínat. Kdyby to byla 4v5, teoreticky to mohlo být, ale jakož nebyla. Tak to vidět, nemožlo, tohle je ono. Tady je ten snipe, dobře to tam poslal. Právě Shea, Marksman týmu i na Equalis a hrozně důležitý dorovnání v téhle situaci. To je počtu hráčů na mapě týče. Jo, tady Shea vlastně vlastnoručně touhle ultimátkou zachránil nějakou 4v5 u Barona. Ať už špatný fight nebo klidně ztrátu. Barona nášara to mohlo být ještě hodně obtížný pro Inside Games, kdyby Trungy přežil, protože by pak prostě naportil za zbytkem svého týmu a měl bys dobrou půl minutu v té početní převaze, ale nakonec Shea. Zachraňuje tuhle situaci, minuta 10 vteřin do Drakea, to už může znamenat Hextech Soul pro Inside Games, protože oni toho předchozího draka zvládli a to byl samozřejmě zásadní moment v téhle hře. Zároveň Shea je teďka 3 itemový Ezreal, určitě i ty penízky, co mu tam zacinkali z toho snipu Trungyho, tak dopomohli k zisku toho třetího itemu. Je tam malá výhoda na goldy, ale Astralos má u sebe 800 a má 2 itemy, nemá ani pořádně rozestavený ten třetí, tu Infinity Edge, předpokládám. Tím pádem ten rozdíl mezi Marksmany půjde znát, pokud půjdeme teďka, nebo má dobře 2 komponenty, ale furty tam nemá celou a to je to hlavní. Ta interakce mezi Přibylem a Inspirem celou hru je vynikající, absolutně, kdy vždycky Přibyl dostane za půlku životu, ale pak si zjistí, že to byl celou dobu jenom klon a vlastně nic se nestalo. I na Equalis ví, že tohle draka musí hrát a proto to hrají už přes půl minuty téhle řece, kdy se snaží držet pozici, pushovat midlane. Inside Games nebyli úplně schopni to nějak využít, že jo, většinou by si strašil tím pohybem směrem do Barona. Niko je na flanku, na té Kamil, to už je spatřený, Přibyl asi znovu nějak odskočí, tentokrát dostává nějaký damage, dostává štít do topka, takže je OK, Trungy dostal za půlec. Jsme se úplně nevěnovali jeho pozici. No a i ne, nejsou na tom úplně dobře, Inside Games samozřejmě můžou kontestit z jedné strany Niko, z druhé strany ale fight. Momentálně ta zeď, i ne, to chtějí brznout draka, by měli získat, ale co ten fight. Jo, i ne, stíhají, takže žádná slova pro Inside Games, Trungy dostává root, má Megu, má i flash připravený a nakonec i ne, vypadá, že to rozhodnutí je jasný, jenom se stáhnout, máme ten objektiv, protože jsme teďka zbytečně fightili, když to není třeba připravené úplně nejlépe, a to je zkrátka trochu síla Talia, skvělá práce ten Spyra, viděl tu situaci a pohodička. Já nevím jak ty, ale trochu se divím, že jakmile ta zeď se neoblokovala, že Inside Games nehledali ten fight víc natvrdo. Všechno bylo ready, všechny jo, jako ultimátky. Niko tam měl pozici z té strany, že jo. No, Niko mohl ze strany, Přibyl mohl s flashem, Hopko měl po tom ultimátku na ten follow-up, tam nebyl, je poměrně na sobě. Jo, to je ale pravda. Jde vidět, že Inite prostě hold zpomalí svým playstylem, tenhle Baron by asi neměl úplně víc. Jo, Baron to koukou životu, Vipe už tam nabíhá, má připravený svůj smite. Double TP z obou stran. I flash, takže tady bude mít velký PvP fight, ten Baron už je hodně low, Inite ale musí nějak jednat. Vipe se může dostat do toho pitu a dostává se tam a stíluje to nakonec, Inspire. Vipe tady pokládá svůj život, Trungy. Té backline, málem doráží Přibyla, ty healy nakonec Přibyla zachrání na druhé straně fightu. Tu nezvál Neko, pořád je tady Inspire, pořád je tady Astralos. Dvě silný kedička, Inspire bohužel netrefuje. Ten seismic shaft hledá tam ještě nějaký ty šutříky, nějaký ty kamínky. Na Inside Games, ale hlavní je, že Inai odkráčeli s tím Baronem a jeden smite nebyl clean, ale nakonec to byl nějaký ten šutrák, co tam hodil Inspire a získal pro svůj tým ten objektiv. Přesně tak, Inside Games se to nepohlídali, že jo? Oni šli dobrovolně do té 50 na 50. Přibyl asi odřízne Inspira, ten nemá svoji ultimátku na to, aby utekl. Může zkusit vzít portál na druhou stranu, kdyby chtěl, ale ne. Stačí mu odjet pomocí té pasivky, která mu dává extra movement speed na té zdi, tak je to v pohodě takhle pro Inspira, nic tam nestane. A 2 za 1 kill. OK, o něco lepší pro Inside Games, že ten Baron teďka nemyslím si, že bude úplně nějak extra moc znamenat pro jiné, že oni mají pouze 2 věže, takže teoreticky by mohli získat poměrně hodně goldů na těch tier dvojkách, ale zároveň jiné tohle využijí k tomu, aby posunuli a starali se na 3 itemy. Jo, myslím si, tam. Nebo ideálně na 4, tady ten třetí totiž, tady přichází Infinita. Ale čím víc času pro Jinx, tím
větší spokojenost. A ne, OK, minimálně ten mid tier 1 by získat mohli. To by asi měl být takový jo, základ, ono to, samozřejmě, dolez, ono to samozřejmě pomůže i za ty 2,5 minuty, jakmile tam bude ten drak, abys konečně nemusel jenom pušovat k téhle věži, abys mohl pušovat i dále. Aby Insect Games měl ten záchranný bod o kousek vzadu na tom. Jinak já hodně sleduju tu dynamiku právě mezi oba top lanery, protože tam je ta docela jiná, ještě pokračují tím midem, takže možná k tomu se pak vrátím, protože tady třeba je šance na nějakou tu akci. Polk lítá z jedné strany na druhou. Zíšat netrefenej, zpět dostává laser. Z velkýho, Niko šel přes tu gateku ke zbytku svému týmu, ale to nejspíš bylo zakolováno, protože jiné hnedka opustili tu midlane a nechtěli se nechat nějak nepříjemně flanknout. O to je Kamil, takže jo, jiné byly hodně deep, ale nevytřískali moc poškození na tu midovou věž. A právě co jsem chtěl zmínit, je ta dynamika mezi oběma top lanery, protože tam jde jasně vidět, že Niko ten se spíš chce držet na té sideline a vždycky propušovává hlouběji než Trungy. Trungy ten úplně nemůže moc diktovat, ten jedna ve jedna matchup a snaží se vždycky opustit tu midlane, rychle najít něco se zbytkem svého týmu, a když to Trungy rychle nenajde, tak je tam pak samozřejmě Niko, který zapušuje tu sidelinku a ať už pak může třeba tlačit na věž, nebo může hrozit nějakým flankem, to je hrozně zásadní v těch teamfightech, protože jak ta Lekamil, která za chvilku Dimitri je teme, i ten tří tomu Ignar, to jsou top lanery, kteří můžou obrovské ovlivnit ten teamfight, když chytí jedno z těch klíčových kedyček po obou těch týmech, tak to bude mít obrovský vliv pak na tu situaci. Astralis asi půjde pro BT. Jako čtvrtý item, minimálně ten Vampiric Scepter je teďka hrozně dobrý proti tomu všemu random pouku, co jo, může dostat před tím fightem, ať má možnost jak to dohealovat zpátky. To je pro něj důležitý takhle před tím dalším fightem. Minuta do draka, takže znovu. Jiné jsou tím prvním týmem, který se cpe do té spodní řeky. Tentokrát ani nemusí nějak přemýšlet nad tím, že by Insect Games mohli jít pro Barana na Shora, tady čistě jde jenom o vlny. Potenciálně od věže, kdyby opravdu nějaká na tom byla hodně špatně, kdyby nějaká rotace byla hodně extrémní. Dole jste do od Inside topu. Games. To je hodně zajímavý. Do topu má týp. Jde napušovat tu věž, možná se snaží získat nějakou odpověď ze strany Inai, ale bych čekal, že i kdyby tam byla Kamil společně s Dolisem, tak Inai tady budou pouštět tu věž. Minimálně tu jednu, navíc Přibyl se nechává odchytávat. To se jako. Expire netrefuje tenhle přehoz, tu je teďka škoda, protože tam by byl minimálně dobrý damage. No a drak za 10 vteřin bude na mapě. Co Dolic bude brát pouze věž, nebo bude chtít TP-čkovat do té akci? Anži chcou pobrat co nejvíc věží, protože Dolic už je hodně dlouho na té top line, jdou ve třech midem, tím pádem Drake, to si klidně vemte. Jasný, je to Hextech Soul Point. A kolik si z toho Anži odnes? To byla to midová tier 2. Midová věž už padla dávno, ta už padla na toho Heralda, pokud si dobře pamatuju. A to není tak velká to jiná je Grifly na mid, nebo Grifly, když to divovali ve třech na midu. A tohle je jedna věž, jo. Je to další drak v řadě, který se rozhodl absolutně nekontestit. To nebylo dobrý. A to je hodně s otazníčkama, protože tohle je hrozně čitelný, že se stane. Že jiná je minutu předtím, půjdou do řeky a budou se snažit tu řeku udržet tu minutu a pokusí se vzít draka. A ty máš dvě možnosti, buď jim to nedovolit a snažit se to kontestit dřív, než pár vteřin nebo pár desítek vteřin předtím být tam tu minutu dopředu stejně jako tvůj soupeř. A nebo líp připravit zbytek mapy na to, aby si měl za co vyměnit. Takhle Inaje vzali draka za tu jednu věž, je to pořád pro ně v pohodě. Získali tři draky po sobě, pokud se nepletu. Zase... Myslím si, že to bylo dva jedna. Jenom dva, no. Okay. No. Možná takhle teda klamu. Už dopadně ty dva poslední byly absolutně uncontested. A teď dost hrozí, že i ten další nebude mít toho Barna na druhé straně mapy, protože Barna je za 35 vteřin, ve 34. minutě pro oba týmy poměrně jednoduchý cíl, kdyby na to ten druhý tým nereagoval. Uvidíme, jestli opravdu do toho půjdeme, zase jsou to jiná, že ti jsou schopni zpomalit tu hru dostatečně. Jo. A je to zajímavý, kde ANG hledají tu win kondici, když ne úplně v té soule, protože tady je Weaver Zool na midlane, Inspire zkouší nějaký ten odchyt, ale tahle Weaver Zool naš tak úplně neodřízne Inside Games. Ti se pouze jednoduše stáhnou směrem do té botové jungle a vlastně, nebo takhle, ten minulý Drake byl nekontestěný, ten ještě předtím, tam byl pokus o kontest, ale Inspire ho úplně celý zatrhl tou jednou dobrou zdí, když tam mohl pokračovat ten chase. Takže to je zajímavá změna pro ANG, co se týká té priority. Niko možná uvažuje o tom, že by naskočil na Trungio, 3 itemů a Kamil, level 18 proti level 18. Niko skáče dopředu, už netrefenej,
ale Trungiron skočí pod věž, bude v pohodě, dobře kajtí. Fajn spacování a ten stun není trefený, protože tady se Niko jenom stáhne, malá výměna názoru. Mezi oběma top lanery a jedna z těch asi, nebo opravdu zná, vidět, že jak ING Challengers, tak jiné si pečlivě ty jako rozhodnutí vždycky o nich popřemýšlí, než je udělají. Tady opravdu ani jeden z týmu nechce udělat tu velkou chybu, možná i tu hru trochu svazuje nervozita, je to chvílema takový nejistý, ale my už víme, že u posledního Drakea, tam už není možnost úplně toho draka pouštět, to bude prostě soula, pro jeden nebo druhý celé. No ale jak to je absolutně neuvěřitelná, že? To je velká skvělá, Přibyl musí utíkat, on nemá nic, ale má flash, takže přeskakuje aspoň takhle zeď. Bez flashe by tady byl mrtvej. Teď ale nebude mít flash k dispozici na nějaký ten ofenzivní play. I ne, v pěti hráčích ano, měli by udělat přesně tohle, měli by začít Barona, měli by získat teleporty z Dolise Nika. Dolis z nějakého důvodu jel tou bránou na spodek mapy. Čekaj, Anže, ta se zase pouští, a je to zvláštní. Ultra dole. Anže úplně zase nekonvat, teleport přijde až teď, tak tohle je zmatený. Inside Game si to nespočítali, můžou zkoušet nějaký ten chase, ale tohle je hodně poškozená přibyla. Trungy skáče dopředu, chytá jenom jednoho z hráčů, Belkankor, která proletí celým týmem, jiná je Qualis. To je hodně poškození, ale Astralis dopředu snaží se najít ten revive, ale to se mu nedaří pokračovat. Teďka může Neko se sousilnou Kamil i jedno true damage kvéčko a vypíná vibe. Můžeme ještě pokračovat dál, nakonec Inspire tady rychle odsurfuje pryč, ale Sysák bude nejspíš ten, co zaplatí za to svým životem. Naflešování dopředu na sny. True damage kvéčko za půlec ANG. Sice to bylo pozdě, ale nakonec našli ten fight a už se derou do báze na Aqualis. Já pušuje midlane, tohle bude dost možná midový inhibitor, uvidíme co víc můžou Inside Games tady získat. Dolis D taky ještě podpořit tenhle midlane, mohl vzít tu tier 2 na botu, ale neučinil tak 20 vteřin do těch respawnů Vibe a Strayose. Počkej, tohle klidně bude pokus o konec, tohle je hodně riskantní. Inspire musí být hrdina, Inspire musí tady zachránit celý svůj tým a dát jim ještě nějakou šanci, ale první věž. Co ty věže? Měla být dole, okay. Ta byla docela malá, Inspire ještě s tou sobočkou půjvá vteřina, to je jedno, ty věže padají během pár vteřiny, to je zřejmě, je to Victora Inside Games. I když ta situace nebyla úplně narýsovaná, a i když ty objective setupy byly takový pofidérní, na zajímavost tam ANG dělají, že pouští ty drakey, tomu baronovi nabili pozdě, ale stejně, jeden team fight vládne všem, ANG. PDVPC přejíždí jiná je Qualis a došli si pro ten win. Já jsem zapomněl, že jsme tak hluboko ve hře, že tohle vlastně může být konec, když přijdeš o čtyři hráče. Ještě štěstí, že na to Inside Games nezapomněli, že ukončili tuhle hru, protože tohle byla hrozně zajímavá hra, zase pomalejší, opatrnější, potom jo, skoro ace na jedné straně odniku za konec hry. Přitom bychom, že jo, fightili o soulu za... kolik za půl minuty ani ne a měli bychom tu hru hrozně zajímavou takhle. Právě. Tedy nevím úplně, co se stalo, protože to vypadalo, že Inaje se rozhodli potom fightit potom, co vzali toho barona, místo toho, aby se stáhli, klidně mohli obětovat jednoho, dva hráče, takhle tam udělali krok, dva dopředu, zemřel Astralis hrozně tam v tom fightu v nedobré pozici, musel potom samozřejmě zkoušet získat ten revive a nepovedlo se a potom už to bylo jenom o tom uniku, který se taky úplně nepovedl. No, je to tak. Jeden teamfight rozhodl, jak říká, když už se dostaneme takhle daleko do té hry, tak je když jinak ale jsme měli tu kontrolu těch objektivů a vypadalo to, že naopak ANG tak trochu nestíhají ty drakey a nám to přišlo zvláštní, tak opravdu tahle jedna situace nakonec zajistila tuhle výhru a samozřejmě cenou výhru pro Inside Games, protože jsme říkali, že tohle zápase byly na Aqualis favorit, ale vidíme, že Inside Games bojují, že to stále v sobě mají, takže hodně SMBský výkon tady v tahle pozvolnější hře. My už teďka samozřejmě vybereme MVP do ankety, kterou pak budete mít v chatu, tak co, na koho to vidíš, Vánči? Je to takový, to je přesně ta hra, když to dělá těžko, že? Takže... To kdybych to mohl nechat celý na tobě, tak to rád nechám celý na tobě, ale já bych se ti pomoct. Botlinka protože... s tím pressurem? Jo, botlinka hrála velmi dobře, takže dáme botlinku a připojíme k tomu... Jako klidně Nika? Jo. Já si myslím, jako Niko pro mě dělal tu svou práci na té sideline. Dáme Nika. Jo, já si myslím, že dobře pracoval s tím tlakem, co pak měl. Proti tomu Gnárovi, takže botlinka a top lane pro Inside Games Challenges, pak budete mít anketu v chatu a my už teďka půjdeme do krátké pauzy, ještě nás čeká hodně dlouhý den, 6 zápasů je před námi a za chvilku budeme zpátky s třetím zápasem dnešního dne.